Dobrý večer, vážení přátelé. Tak tady máme zase pondělí. A s ním, s pondělkem, pořad nad dopisy posluchačů. Já vás tady vítám a jenom upozorňuji, že telefon s číslem do studia Beta 731 720 756 je samozřejmě zapnutý. Tak teď tady mám pro vás, kteří jste tady teď u svých počítačů a posloucháte tento pořad, tak tady mám jedno upozornění od lékaře. A týká se to samozřejmě koronaviru a mladých. Já jsem zaslechl takový názor, že mladých v diskuzích, že těch mladých se to v podstatě netýká, že by vymřeli jenom ti staří a ti tady stejně jsou na nic, protože akorát ubírají peníze z rozpočtu státu, které by se mohly dát těm mladým. Tak právě těm všem mladým je toto upozornění lékaře určeno. Podle současných statistik, tak umírají ve světě stejně tak mladí jako staří. Samozřejmě těch starých je víc, protože k tomu mají chronické nemoce, díky stáří mají sníženou imunitu a podobně. Ale těch mladých umírá stejně na koronavir jako starých. Mluvím teď o úmrtí pouze na koronavir. Tak abyste si nemysleli, vy mladí, že se vás to netýká. Týká se to. Všech se to týká. Já jsem stoprocentně přesvědčen, a znova to opakuji, že tento virus, koronavir a následná nemoc COVID-19, takže to bylo uměle vytvořené na základě přirozeného viru, asi opravdu z těch netopírů, když to říkají vědci, věřím jim, ale zároveň jsem přesvědčen o tom, že velkou pravdu má paní doktorka Soňa Peková, která tvrdí, a teď prosím, protože jsem laik, tak budu opakovat to, co řekla v tom svém vystoupení, že tam je vidět zásah lidí, protože ten koronavirus je jako domeček, ale ty zdi toho koronaviru tam nejsou přirozené. To znamená, že to je umělé. A právě proto je to horší nežli chřipka. Já taky nesouhlasím s těmi lidmi, kteří tvrdí, že koronavirus je zase jenom humbuk vyprovokovaný WHO, tedy Světovou zdravotnickou organizací, která je dneska stoprocentně infiltrovaná farmaceutickými lobby, to znamená výrobci léčiv, takže tato organizace už nelze být brána jako velká autorita. A je pravda, že podobně humbuky byly s prasečí chřipkou, se SARSem a s ptačí chřipkou. Já nevím, s čím ještě z MERS. Koronavirus je jiný. Koronavirus opravdu postihl celý svět a v některých státech to je opravdu tragické. Itálii zemřelo skoro 11 000 lidí. Jeden z velkých problémů bude v New Yorku a v dalších zemích, kde si lidé cení své osobní svobody víc než svého zdraví. A tak já souhlasím s těmi opatřeními, které udělala vláda. Nelíbí se mi, že opozice, mám na mysli debil blok a podobný individua, tu vládu okopávají teď v této době těžké zkoušky a můžeme být rádi. A já to říkám naprosto teď z přesvědčení, že máme právě tuto vládu. Já si neumím představit, kdyby v čele vlády byl Kalousek, Fiala, Šojdrová, Němcová a tyto podobní lidé. Na druhou stranu jsme se dozvěděli, stejně asi vy jako já, že se má teď měnit
a být vyměněn v čele krizového štábu vojenský lékař epidemiolog Prymula, profesor Prymula, a na jeho místo má nastoupit Hamáček z ČSSD. Abych se vám přiznal, vážení přátelé, já z toho mám ohromnou hrůzu, protože na co šáhl Hamáček po dobu jeho působení v politice, tak to bylo zaměřeno proti tomuto národu, proti tomuto lidu a proti tomuto státu. Obávám se zároveň, že to bude mít velký vliv na volitelnost ČSSD, a tak jestli se vůbec budou konat volby, protože nevíme nikdo, co ten koronavirus udělá se světem, tak se obávám, že ti skalní voliči sociální demokracie, kteří ji tam dostali už teď po těch všech průšvihách se těmi 7%, a oni nám škodí, takže se tam znova dostanou, a toho já mám velké obavy, protože to je strana, která už by tam neměla být. Co se týče všech těch opatření, já jsem dneska četl strašlivou zprávu. Stalo se to, myslím, že v Ostravě, nebo někde na Moravě, nevím přesně kde. Byl tam člověk, 74-letý stařec, protože to už je starý člověk, který je vdovec, je nemocný, špatně chodí a nemá na to, aby si platil televizi, rádio, o internetu ani nehovoře. Takže on žije ve svém bytě s knížkami. Vůbec neví o tom, co se děje. Chodil si nakupovat do vedlejšího nějakého obchodu do Byly, si chodil nakupovat jenom občas, to nejnutnější, protože na to víc, navíc mu jeho penze nestačil. A tak samozřejmě přišel do toho obchodu bez roušky. On vůbec nevěděl, že je povinnost nosit roušky. A teď si představte, že se na něj ty lidi vrhli a málem ho tam linčovali. Strkali do něj, fackovali ho. Chovali se k němu tak, až se ten starý člověk, 74-letý člověk, rozplakal. Ještě, že tam byl nějaký chlap. Jeden pořádný chlap tam byl. Sundal šálu a zavázal mu tu šálu kolem úst. Odvedl ho domů s tím, že mu ty nákupy bude nosit. A ti lidé, kteří ho tam málem linčovali, tak by se měli stydět. Namísto toho, aby toho člověka poučili, když to viděli, že to je člověk, který je naprosto mimo, a nabídli mu to, že se o něj postarají, tak ho málem, já říkám, málem linčovali. Víte, ono se říká, že v každém krizovém okamžiku se pozná povaha člověka. A pokud se ten krizový okamžik týká celého státu, celého národa, takže se v tomto okamžiku pozná úroveň tohoto národa. A podívejme se, my jsme disciplinovaným národem. Na rozdíl od Německa, Spojených států, Anglie, Španělska, tak u nás ti lidé jsou disciplinovaní, ty roušky nosí. Ale na druhou stranu, ono je to strašně těžké. Já se ani nedivím lidem, kteří, když bylo minulý týden hezky, dneska byla zima, u nás tady napadl sníh přes noc, sice to přes den slezlo, ale teplota se držela na 2-3 stupních jenom, ale včera bylo krásně teplo a nedivím se, že ty lidi to tahalo ven. Vůbec bych se nedivil, že když přijde rybář k řece, je tam úplně sám, že nemá tu roušku, protože se v tom špatně dýchá. Nedivím se, když někdo přijde do lesa a je tam úplně sám, nebo s manželkou, nebo s dětmi, zkrátka rodina, takže tu roušku nemají. Ale co se divím, že se lidi strosují na cyklistických stezkách, je jich tam plno jak na Václaváku a jezdí na těch kolech bez roušek. Je to špatné, protože si musíme uvědomit, a znova to opakují, protože opakování je matka moudrosti. Rouška mě neochrání před eventuálním nákazou. Rouška, kterou já mám na ústech, chrání všechny lidi okolo, protože se ten koronavirus zachycuje na té roušce, pokud je správná. Takže ti, kdo nemají roušky, tak v podstatě nakaží, pokud by byli pozitivně testováni, nebo už to Maja nevědí o tom,
tak nakazí spoustu lidí. A dokonce jsem četl o člověku, který přišel na stadion v Bergámu, pozitivně měl už veškeré příznaky toho koronaviru, tam bylo asi 40 tisíc lidí a největší procento v té Lombardii nakažených pochází právě z tohoto stadionu. Já neříkám, a nikdo to ani nepsal, v té italském tisku se to nepsalo, že to byl jediný člověk, který to nakazil. Ale podobných pár lidí nakazilo strašlivé množství lidí. A v té Itálii to je příšerné, protože tam už se stává to, že lidé po třech nedělích nemají peníze na jídlo. A tady selhává stát. Já nesouhlasím s tím, aby se firmy, bohaté firmy, které si mohly vytvořit rezervy, tak aby žádali o státní pomoc, měli by dostat pomoc ti, kteří to nejvíc potřebují. Ti, kteří se živí prací a ti, kterým současný systém neumožnil nasyslit si stovky tisíc korun nebo desítky tisíc korun, aby mohli vydržet třeba měsíc nebo dva měsíce bez výplaty. Těm by se mělo pomoci. Ale podívejte, kdo nejvíce řve o pomoc státu. Jsou to firmy, které většinou odvádějí daně někde v daňových rájích, které tomu státu našemu příliš nepřispívají. Herci dostávají granty. Mají, teď si to jenom podívejte, před tím koronavirem, kam všude jezdili. Maledivy, Tajsko, no to byly pořád na drahých exotických zájezdech. A teď brečí, že umřou hlady, jako paní ta blbá blondýna Pazderková. Já když jsem to četl o ní, tak jsem si říkal, no to není možné. Ona těsně před koronavirem se vrátila z Malediv. Kdyby tam nejela, tak má teďka na jídlo. Takže takhle to je velmi těžké pro všechny ty lidi a měl by se stát především postarat o ty, kteří to potřebují. Aby se nestalo to, co jsem četl z té Itálie, že se tam obrátili lidé z jedné rodiny, jejichž jediný příjem je důchod babičky. A banky byly zavřené, důchod nepřišel a ti lidé už dva dny neměli co jíst, včetně dětí. Já doufám, že do takovýchto rozměrů to u nás nedojde. Takže to by bylo jenom tak na úvod. Tak ještě jednou vzkaz od lékaře, který ví, o čem hovořím. Vám, především mladým, nám starým, to je jasné. My se musíme, konkrétně budu mluvit o sobě, já se musím chránit před tou nákazou, protože pokud bych ten COVID-19 dostal, tak by to pravděpodobně pro mě bylo smrtelné. Za prvé mám imunitu za ta léta oslabenou, to je normální v těch letech. A za druhý musím brát léky na tlak, na srdce a tak dále. V tomto věku už je to běžné. Ale nemyslete si vy, mladí, kteří nás posloucháte, že jste beztrestní, že se vám nemůže nic stát. Já jsem nedávno četl, myslím, že to bylo včera nebo převčírem, takovou informaci o tom, že lidé, kteří se v Číně vyléčili a opravdu ty důkladné testy jim nepotvrdili už žádný koronavir, tak mají problémy s plícemi. A není vyloučeno, že je budou mít ty problémy s plícemi doživotně. Takže prosím vás, chraňte se. Nechoďte zbytečně ven. Já vím, že to je těžké. Především ve velkých městech, v Činžácích, panelácích, tam to musí být příšerné, ponorka jako hrom. Ale na vesnicích to je vedle jako jednodušší. Může se vyjít na zahradu, tam se člověk nenakazí. Pokud si tam neudělá piknik samozřejmě. Ale chtěl by to opravdu si dávat pozor. Chtěl bych poděkovat lidem, kteří se mi tady ozvali, především panu Bobovi, myslím, že je z Brna, který nabízel pátečním pořadu se Zinkem Chytrou nějakou látku. Ozvali se mi posluchačky dvě, takže opravdu se spojili a budou šít ty roušky. Takže jsem rád, že
pan Bob nám poskytl telefon a že se spojili s našimi dalšími posluchačkami, které ty roušky budou šít. Tak. Tady jenom chci říct, že na YouTube se objevila informace, že proběhlo setkání velvyslanců zemí EU týkající se programu IRINA, který řeší kontrolu dodávek zbraní do Líbie, a při té příležitosti ty špičky Evropské unie odsouhlasily, že ty kontrolující lodě budou záchraněné migranty vozit do Řecka, protože Itálie má mít kvůli epidemie 4 měsíce odklad. A naše média o tom mlčí. Využili starosti s koronavirem k obnovení taxislužby z Líbie a někdo od Petříčka to musel podepsat i za nás, píše Karel Rozehnal. Byla to informace, která přišla už v pátek, už byl konec vysílání, že se to tam nedostalo, takže ji uvádím teď. A dostávám se i k tomu fungování Evropské unie. Já jsem dneska četl článek od nějakého ekonoma cizího, nebyl to náš ekonom, který tvrdil, že koronavir je konec Evropy, protože se jasně ukazuje, že jednotná Evropa není. Evropská unie totálně zklamala. Neexistuje žádný krizový štáb, neexistuje žádná konkrétní pomoc jednotlivým nejvíce zasaženým státům, oni jsou všechny v podstatě. Zkrátka nic se neděje, jenom se vydává proklamace. A pak to svinstvo s těmi penězi. Ivan David byl jediný, kdo hlasoval proti té takzvané pomoci. A druhý, který o tom hovořil a rozčiloval se, byl premiér Babiš. A měli pravdu oba. Ty peníze totiž, 32 miliard, tak za prvé se jednalo o jenom 25% zálohy a za druhý to nebyly vůbec peníze navíc, ale byly to peníze, které by dostávaly ty státy jednotlivé stejně, i kdyby nebyl koronavir. To si jenom Evropská komise a Evropská unie chtěla udělat dobré oko. Takže to vůbec není z dobroty, ale museli to dávat stejně. A navíc, tyto peníze se vážně rozdělují všem členským státům bez ohledu na to, kde je kolik lidí zasažených koronavirem, ale dává se to i všem státům, které mají zahájeny přístupová jednání do Evropské unie. Například Severní Makedonie, muslimský stát, Albánie, kam teďka bude posílat, nebo už posílá letadly Recep Erdogan, nebo Erdogan, 30 až 50 tisíc džihadistických muslimů, aby se tam vyměnilo v Albánii obyvatelstvo. A pokud by Evropská unie, debilní Evropská komise, evropozrádná komise Albánii přijala, tak těchto 50, 30 až 50 tisíc, to jsou vyškolení džihadisté, speciální lidi, tak ty by měli volný pohyb po celé Evropě. A nejen to. Vzhledem k tomu, že už se řadu let probíhají neustále oddalované jednání o přístupových podmínkách Turecka do Evropské unie, tak dostane ty peníze nebo část z nich i Turecko, které dostává od Evropské unie od roku 2015 rok co rok šíleně vysoké miliardy eur, aby se nepouštilo ty migranty. A víte, co si za to nakoupil? Vůbec ty peníze nepřišly migrantům, aby se jim zlepšili, který tam zadržuje, aby se jim zlepšily podmínky. Ani náhodou. Ke Kurdům se nedostalo ani euro, ani cent. Kupuje si zbraně. Stále nové a nové zbraně a vyzbrojuje armádu. Od Američanů chce F-15 nebo 16, a teď nevím, letadla zkrátka tryskáče. Od Rusů chce tu protiraketovou obranu S-400, už to má, a my to platíme. Evropská unie tím pomu posílá peníze na migranty a on si za to kupuje tyhle ty zbraně. A to platíte vy všichni, já, protože všichni, kteří platíme daně v České republice, tak zároveň platíme daně i do Evropské unie. A ta s těmi penězi takhle nakládá.
Já jsem už prohlásil jednou a znova to opakuji. Když jsem si velmi pozorně přečetl vysvětlení Ivana Davida, proč hlasoval proti tomuto usnesení, tak mu musím dát za pravdu. Kdybych tam byl já, samozřejmě bych tam nebyl, já bych tam ani nekandidoval, ale souhlasím s ním, jsem taky proti tomu, proti této takzvané pomoci na koronavirus. Je to jenom oblbovací gesto. Jenom oblbovací gesto. A tady jasně je vidět, že Evropská unie, Evropská komise jasně selhává. Všechno nechala na národních státech, které chce zlikvidovat, zničit a chce udělat Eurosajus. A ten ekonom dokonce prohlásil, že ten koronavirus, který vyprovokuje světovou ekonomickou krizi, by mohl být spouštěčem rozpadu celé Evropské unie zevnitř. Podívejte se třeba Itálie. Ta se tam pere šíleným způsobem s tím koronavirem. Ale italské přístavy musí být migrantům otevřené. Podívejte se na Řecko. To bojovalo jako lev proti Evropské unii, proti vůli Evropské unii, proti Erdoganově armádě, protože on nazval ty migranty, že to je islámská, jeho islámská armáda, aspoň víme, odkud tam ty vojáci chodí, a nedostali se tam. Tak co udělali? Vymysleli další fígl, že budou nakupovat staré vraky lodí, které vydrží plavbu jenom do řeckých výsostných vod, a podle mezinárodního námořního práva se tam ty lodi potopí, ty migranti tam vylezou do těch připravených člunů a podle toho práva by je Řekové museli zachraňovat. Já jsem zvědav, jak to dopadne, protože Řecko má poměrně silné loďstvo námořní, tak by ty lodi tam nemělo pustit do svých vod a nemělo by ty migranty zachraňovat. Je to jenom další pokus zaplavit Evropu těmi džihadisty muslimským. Takže uvidíme, jak to bude dopadat. Každopádně se musíme připravit na to, že až ten koronavirus pomine, a on pomine, tak doufám, že nebude mít průběh jako španělská chřipka v letech 18 až 21, kdy zahynulo podle odhadů 50 až 100 milionů lidí. Tam se to takhle liší. 50 až 100 milionů lidí v Evropě. Tak doufám, že nebude mít takový lepší průběh. Tak až to pomine, tak se obávám, že Evropská unie zase přes ty peníze přitvrdí. A my bychom si měli vzít všichni v České republice, kteří jsme postiženi tou karanténou a máme znepříjemněný život tak velmi, že to mnozí nemůžou vydržet. Už jsem četl případy, že ty lidi z toho nuceného pobytu doma už šílí. Já se nedivím. Tak bychom měli si z toho vzít ponaučení a volit tak, abychom tou naší volbou umožnili z té Evropské unie vypadnout. Protože pokud se to nestane a nesloží se sama, a finančně určitě ne, protože jsem se dočetl, že Evropská banka už suverénně tiskne nová eura, aby měla čím korumpovat, tak pokud se to nerozpadne samo, tak budeme muset dělat všechno pro to, aby jsme z toho vypadli my. Tak, vemu telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapole, ano, slyšíme se. Tak, můžeme povídat. Takže ještě jednou, Lubor Pešek Vermova. Já vás poslouchám jako vždycky. Já bych měl na vás dneska jednu prosbu. Vám nemusím vyprávět a myslím si, že ani nemusím vysvětlovat nic vašim posluchačům, naší rodině, o tom, jaká je Česká televize Žumpa. Nevím, jestli jste to zaregistroval, ale Česká televize nyní vydala zajímavé spoty o tom, jak lidi, nebo takhle, oni pořád žijí v těch představách, že koronavirus útočí na psy. Už jen, nebo že se to přináší i přes psy. Už několik lidí dokázalo, že to se psama nemá nic společného. Jenomže Česká televize to pořád mele do těch lidí. A teďka, já jsem byl úplně šoku, když mě přítelkyně pustila spoty, protože já Českou televizi nesleduji.
jo. A ono mi to pustilo na internetu, že Česká televize prý vydala nějaké spoty a doporučuje, aby lidé utráceli nebo vraceli své psy, aby přežili. A ti tepilové to fakt dělají. Pane Kopale, jenom prosím vás, jestli co víte o tom, máte o tom nějaké zprávy? Já jsem tohleto nezaregistroval, že utrácejí psy. Za to jsem četl, že se na celém světě od začátku koronaviru nakazil jeden pes v Čínské lidové republice a jedna kočka ve Spojených státech. To znamená, no, že tam ta nákaza nehrozí. Ale pane Lubore, já vám řeknu, proč tohle to Česká televize říká. Česká televize to je nejenom žumpa, to je vlastizrádný spolek. Podívejte se, koho se ti migranti, kteří se nám sem snaží nalézt, koho se bojí nejvíc? Lidí? Těch ne, s těma se vypořádají. Psů. Psů. A proto je potřeba se těch psů zbavit, až se tady rozlezou, aby ty psy je nedrželi jako dál od domu. Proto to ta televize dělá. Já jsem nikde nečetl, že se to přenáší masově na psy nebo na zvířata. Nečetl. Naopak. Jestli jste neslyšel o těchto spotech, tak aspoň máte informaci a aspoň ať se to rozšíří i mezi lidi, protože opravdu je to katastrofa. Spousta lidí to obhajuje, všichni jak jsou zblblí už tou nákazou, opravdu. Já si myslím, že ten koronavirus není nebezpečný v tom, že se to může šířit, že to může nakazit lidi. Ale v tom, jak se šíří panika, ukazuje se, jak jsou lidi nedisciplinovaní, nejsou žádné přípravy, nic. Je to katastrofa. A to opravdu, popravdě, já vím, že vy máte na bývalý režim svůj názor, prožil jste si svoje, ale popravdě, to, co dneska lidi předvádí, no já můžu říct, zlatá STB dneska udává jeden na druhého a opravdu ani se nemusí nikde registrovat. Nejsou za to vůbec odpovědní. Ta policie musí přijet, protože kdyby to náhodou byla pravda, a kdyby náhodou došlo nějakého ohrožení, tak jako oni budou vinni. A opravdu je to samý udavač. No, to je katastrofa, co se tady děje. Jako, jo, pardon, teďka přišla moje přítelkyně z práce, teďka mě akorát říká, že abych vám vyřídil všem, že už i na ní, jenom díky tomu, že se provinila, že šla ze psama ven v noci, do lesa, tak na ní zavolal, nějaký udavač zavolal policii, jestli náhodou nemá roušku, jestli náhodou pes není nakažený koronavirem a buchví, co tam nedělá. Je to katastrofa. Jako ano, přiznávám, my jsme se už, my dva jsme se tady tím přizpůsobili, my jsme našim oběma pejskům, my jsme si je posadili před sebe a domluvili jsme jim, že mají na vyvenčení tak zhruba 10 minut. Pes to pochopil, Fenka s tím má problémy, no, tak doufám, že u babiš neutratí. No. Ale jako, je to katastrofa a doopravdy už jsem z toho úplně otrávený. Doopravdy ne z toho, z té hrozby, ale z té reakce lidí. Ano, to lidi jsou hrozní. Ano. Prosím vás, když by se něco podobného stalo a zase na vás zavolali policajty, tak je na to jedna velice dobrá rada, kterou vám teďka dám a všem našim posluchačům. Velice jednoduchá. Pánové, citujte mi číslo vládního nařízení nebo zákon, který mi zakazuje venčit psy. Pokud takový nemáte, tak tady jste zbyteční a nashledanou. Policie smí dělat pouze ve znění zákona a musí prokázat úmysl trestného činu. Takový zákon není, žádný vládní nařízení neexistuje, takže ti lidé, pokud jdou s těmi pejsky a mají roušky, tak se nedopouštějí žádného trestného činu nebo přestupku a ti policajti tam jedou naprosto zbytečně. No samozřejmě, no však taky tam pořád jenom teďka vysílají ty zprávy, že lidé obtěžují ty těsně velinky tady těmi toho udání. A jako takhle, dovoluji si trošku se jich zastat, protože oni jako ti policajti musí konat, protože oni dostanou hlášení a oni fakt jako musí konat. Ano, neobtěžovali přítelkyni, jo, prostě oni to zkontrolovali, jeli pryč. Jo, takže jako jistě, kdyby jako nějak jako tam dělali nějaké přednášky nebo tak, tak to samozřejmě. Ale prostě oni to musí udělat. Ale ten pocit, že dopravdy my tady jdeme jenom věnčit psa,
dobrý, kdyby jsme se tam srocovali, kdyby jsme dobrý jak provokovali, nebo takhle pro Boha jdeme vyvenčit psa a domů. My tady ty jejich nařízení chceme dodržovat. Ale stejně je tu nějaký udavač. To je katastrofa. Jako to opravdu, já už vážně nevidím žádné výhody té takzvané demokracie. To všecko, co vyčítá, všecko, co kdo vyčítá socialismu, tak dneska je dovedené k dokonalosti. Já už máte, nebudu zdržovat. Máte pravdu, ano. Ale jenom vám musím říct, že takhle, jako se udává dneska, se udávalo tehdy taky. No, jenomže dřív museli být aspoň registrovaní, že aspoň... Nemuseli. Nemuseli. Na mě přišlo udání. Na mě přišlo udání a přijeli a odvezli a vyšetřovali. A teprve až po 89. jsem se dověděl, kdo to na mě práskal a nebyl nějak registrovaný, zkrátka tam zavolal. Já jsem se to náhodou dověděl. Bylo to stejné. To už u nás fungovalo, prosím vás, za inkvizice i za Hitlera a funguje to pořád. Jsou tady část českého národa, jsou zkrátka hajzlové a udavači. Vždycky byli. Ta část, menší část, minimální část oproti tomu množství, ale jsou. Bohužel. No, dobře, tak já už budu končit. Jenom teda, jestli bych mohl dát osobní radu, co by mohli lidi dělat doma, jak to třeba řešíme my s přítelkyní, aby jsme unikli tady té panice, tak vám dám nějaký takový optimistický tip, co se s tím dá dělat. My osobně to řešíme spoustou stolních her. Máme tady, hrajeme turnaj, takže my se bavíme takhle. Posloucháme pohádky, aby jsme tomu trošku utekli. A popravdě nevím, jestli víte o tom, jak se šíří různě ty poplašné zprávy o tom, že nějaké s prominutím hovada líčí na psy otrávené maso nebo dokonce jídlo se střepama. Tak my prostě učíme teďka pejsky, trénujeme je doma a třeba učíme i tohle, aby nejedli maso ze země, aby jedli maso jenom to, co jim dáme. Aspoň to bude k něčemu dobré, snažíme se to využít, jak to jde, tak snad to nějak přežijeme. Jinak děkuju, to se dá pes naučit. Já jsem chodil já měl ovčáky dva, pak jsem měl betinku a ani jeden z těch ovčáků, měl jsem belgického a německého, tak ten si od cizího člověka nevzal kus masa ani nikde venku, protože jsem ho k tomu vycvičil. No, to naše ajdojela je úplatná, ta zase vezme cokoliv. Ne. Takže to je nebezpečné. Já jsem je takhle vycvičil. Takže děkuji vám, že jsem se jim mohl vypovídat. Hodně jste mě pomohl. A já vám držím palce, aby s těma pejskama jste neměli už problémy. Děkujem. Tak se mějte taky krásně. Naschledanou. Tak, já počkám, až to pan vypne. A já to musím... Tak, zde mu další telefonát. Přidržený hovor, já to musím vypnout. Oni nám to nevypli. Tak, vydržte chvilku, protože musím tady udělat, aby mi to tady neřvalo ještě tak víc, než když to pípá. Tak já tady vemu teď SMS-ku a nejdřív vemu ten telefon, co se snažil tak dovolat. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, zdravím všechny posluchače. Pane Kapal, když tady předchůdce volal o tom, jak lidi udávají, oni to neudávají lidi, oni to dělají sluníčkaři jenom proto, aby uškodili. Teď to je jenom proti Babišovi všecko a jak jsou ty stížnosti, že nemají tamto a ono a jak ta vláda to dělá špatně, tak to dělají všichni takový ti aktivisté, co chtějí ukázat, že to stojí tady s Babišem všecko na nic a tak dále. Jasné, že má chyby Babiš, ale momentálně je to lepší než nějaký Kalousek a ten demoblok. Přesně. Takže to je tak všecko, co jsem chtěl dodat a budu poslouchat. Hezký podvečer. Taky děkujeme. Naschledanou. Máte pravdu, nebo pan posluchač má pravdu, protože to, co se děje, teďka myslím z míst té opozice a toho debilbloku, paní Šojdrová a podobně, tak to je něco hrozného. Já jsem říkal, nemám rád, nejsem příznivec pana Babiše, to už vůbec ne, ale v současné době u toho koronaviru jsem rád, že tady v té vládě a ne, jako předseda vlády není nikdo z toho dementního debilbloku. A jenom doufám, že
teď, až se do čela postaví Hamáček, tak že to zkrátka nepohnojí. Já tomu člověku nevěřím. Tak tady píše zase nějaký sluníčkář, tak to ani číst nebudu, protože se nedokáže ani podepsat. A navíc je to lež, tak to ani číst nebudu. Tak mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Tak já taky jdu dát sdělit zprávu, protože v Dynamitu si tak Mirnik Styrnik, jedna ženská řekne, že nemohlo by se tím starým lidem dát eutanázii. A co je za slib lékařský? Já to neumím říct teďkom. Jak se tomu říká, tomu slibu? Že nezabiješ. No to je, no vidíte to. Přísaha, Hippokratova přísaha. Ano, a ta má Hippokratovou přísahu a představte si, ona si to jen tak Mirnik Styrnik řekla, nemohli by se ty staří lidé za, jako dát jim eutanázii. Tak víte, co to je za návod? Na návod zabíjení lidí starších. A budou si to jen tak Mirnik Styrnik píchat a ten člověk se třeba může i uzdravit. Ta ženská, to není možné. Podívejte se, tu máme rozsypané už fakticky ďábly. A ty psi, co je to s těma psama, to bylo taky tak, náhle onemocní pejsek nebo kočička, udělá se z toho aféra. Vůbec to jenom, to je na lidi přímo DNA na nás udělané. A je to prostě masožravá bakterie udělaná na nás lidi vrah. A my ještě máme tady dělat eutanázii. Oni nás tady, ta banda oligarchů, Rockefellerových a teď Soros a ty banky, ty boháči nás likvidují. Oni to na nás udělali, aby nás likvidovali a bylo méně lidí. A aby tady byly zlikvidovány národy. To je právě udělané toto s méně počtem lidí. Vraha si nám udělají a ještě eutanázie. Tak to už nám snad stačí, ne? Tady ta válka, to je válka na nás udělána. Co mi vy na to řeknete? Co nám, jste si řekla sama, je to tak, válka. Je to válka proti lidem, ano. Ano, že je to válka na nás, lidi nás likvidovat, zabít a ještě si tam řekne eutanázii. A až se ona dožije, já nevím kolikátí let, nevím kolik má, tak bude chtít žít. A představte si to, vy to sám víte, 110 let se dožil Číňan, 110 se dožila Číňanka, která to prostě prošla a oni si by to zabili veselé, aby se likvidovali, ale až jí se bude blížit třeba 60, 70, 80, 90, bude se jí chtět žít, je to tak? Víte, ono to je, no máte pravdu, ale já jsem ten pořad neslyšel. A kdyby teda ta paní zavolala mě, tak bych ji asi znectil, protože tohle to může říct jenom hlupák. To může říct, víte, co já řeknu, to může říct jedině tak je jako hlupák, ale ďábel. To není člověk. To nejsou lidé. Ne, to jsou lidi, kteří mají vymitý, totálně vymitý mozky. To pana Dukáta a paní tu Listaříkovou úplně mrzelo, ale to už bylo konec. Ale mě to úplně, jak kdyby mě cihlou praštil někdo po hlavě. Fakt, já to jo. Tak mohla říct, když se má přát život. A je to přesně, jak to říkal Timotej a Metoděj. Je to prostě vymití křesťanů a jak jste to řekl o tým psovi. To by chtěli udělat, že se bojí psu. Vy to nás stvořitel stvořil ty psi, zvířata, všecko tady. My máme tu všichni právo žít. Je to tak? No, je to tak, paní Renko, a díky za telefonát. Já mám zlost, půjďte ženské. Já vím, já vím. Omlouvám se, promiňte mi to. Moc mi to promiňte, zatím krásný. Mějte se hezky, naschledanou. Naschle. Tak to je něco úžasného teda, odporného, když někdo by dával eutanázii nebo usmrcoval ze soucitu staré lidi, tak to je, prosím, pěkně přesně ve znění norimberských zákonů doktora Mengeleho a třetí nacistické říše. Tadle ten člověk, nebo ta ženská, která to tam zavolala, tak ta vyznává hodnoty života, které vyznávali nacisti, němečtí nacisti. Tak já teď jemu telefon... Dobrý večer, ten telefon o utracení psů je blábol. A pána bych varoval, aby nebyl obviněn ze šíření poplašné zprávy. Nic takového zatím neproběhlo. Těch potvrzených nákaz psů je více, asi 3-4 zveřejněné případy. Tuším Japonsko, Korea, Tajván a asi i Čína. A ta jedna kočka v reálu budou ale čísla větší.
ale těmi zvířaty se nikdo moc nezabývá. Jinak díky za pořad a přeji vám a celému kolektivu rádia, všem posluchačům a dobrým lidem, hlavně zdraví. Jirka z Pardubic. Pane Jirko z Pardubic, pan Lubor nešířil vůbec žádnou poplašnou zprávu a nemůže být obviněn. On citoval to, co bylo ve spotu v České televizi a jenom říkal své zkušenosti s tím, jak ho někdo udával. Jo, to není žádné šíření poplašné zprávy, tak to bych se zase neobával. Já jsem četl jenom o jednom tom psu, já se snažím číst maximálně těch informací, třeba nemůžu stihnout všechno, ale ten počet těch nakažených zvířat bude asi minimální, takže já bych se tím ani nezabýval. Ale je to jenom o lidech, protože ti lidé, kteří teď budou dávat pejskům injekce, tak ty je asi neměli rádi. Já bych to nedokázal. Tak teď je mu další SMS-ku. Dobrý večer. Teď jsem hledal na webu ČT hesla pes a COVID-19 a vyplivlo mi to. Od psa se člověk koronavirem nenakazí, oznámili vědci. Saša od Hodonína. Tak, to je dobrá zpráva a je dobře, pane Sašo, že jste nám to řekl, protože by se mohlo zdát, že ty psy by mohly být bacilonosiči a já jsem rád, že ty vědci oznámili, že se od psa člověk nenakazí. Takže díky za informaci a že jste si to našel. Já teda nevím, protože já to Českou televizi naprosto nesleduju, já televizi skoro vůbec nesleduju a když už si mám jeden den volný a pustím si televizi, tak to je většinou CS film, v sobotu večer, kde dávají staré české filmy, mnohé jsem ani neviděl, tak to je jediné, co sleduju, ale jinak Českou televizi vůbec nesleduju. Tak píše tady Soňa Zikmundová, že ta to poslouchala a ta paní, která tam volala, tak nakonec dynamitu, takže to je nabádání k vraždě. No, eutanázie není nabádání k vraždě, ale je naprosto zvrhlá, to je pravda. Je naprosto zvrhlá, protože chtít na tom, aby se usmrcovali staří lidé, to je něco, jak říkám, je to nacistické myšlení a víte, ono se říká, že boží mlýny melou pomalu, ale jistě. Aby tato paní, která volala, že by starým lidem dělala eutanázii, tak aby to nepostihlo samotnou. A nevím v jakém smyslu, protože já jsem se dočetl, že od jedné sestry zdravotní z Itálie tam psala, že to umírání na koronavirus u těch starších lidí je příšerné. Ono úplně vůbec umírání těch lidí je příšerné. Jestli to nebylo jako míněno takhle, nevím, já jsem to neslyšel, ale chtít na někom, aby zabíjel staré lidi, no to je nepřípustné. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Pavel Kutnov. Na odlehčení tam měli nějaké vyjádření člověka, který řekl o panu Kalouskovi něco a já bych chtěl k tomu přidat vtip, protože tam byl opravdu luxusní. Ano, povídejte. No. Pan Kalousek dostal koronavirus. Jo, tak jo. Pane bože, proč zrovna já dostal takovou svini? Říkal koronavirus. Ano, ano. Já jsem tohle to říkal už v pátek rádiu, tenhle ten vtip. Je luxusní. Ano, líbil se mi. A je trefný. Ano, ano. Je. Dobře, díky. Díky, naschle. Tak já se podívám, zdali tady není, zatím tady není žádná SMS-ka, tak já se podívám, jestli nepřišlo něco v mailech, protože jste mi psali. Jo, to jsem, tak teďka už mi tady něco pípá, takže něco asi přijde. Já jsem nečetl od té paní tak takhle, já vemu teďka telefon, pak se tady podívám,
na tu SMS-ku, kterou jsem nečetl. Tak dobrý večer, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Hovor ukončen, tak nevím, co se to děje. Zavěšování nějak to nefunguje. Tak tady mi poslala paní Jana mail, a kde se jedná o to, jak přírodní cestou bojovat proti koronaviru. Kdyby to pomohlo, tak to stojí za to. Jak říkala moje babička, když něco může pomoci, tak to šmahem nezavrhovat. A jen díky jejím metodám žijí. A že šance byla mizivá, píše Jana. Takže já se na ten mail, paní Jano, podívám. A když tak bych ho potom v příštím pořadu nebo v nějakém jiném řekl. Zatím ho tady nevidím, ale ono dneska přišlo strašně moc těch mailů, takže jsem se s tím ještě neprohrabal. Tak vemu další SMS-ku. Ježíš, já se divím, tady člověk, který se podepisuje globfone.com. To je člověk, který se neustále snaží tady psát něco urážlivého. Já na něj nereaguju vůbec a on to dělá pořád. Já se divím, že jsou takový lidé, kteří si vůbec neuvědomí, jak jsou směšní. Takže vemu SMS-ku, která je od slušného člověka. Já mám si moc rád, mám přátelé pejskaře, tak bych snad nepůsobil jinak. Ty nakažené návnady po parcích a podobně, to je strašné svinstvo. A já osobně bych hajzlům, co to dělají, sekal ruce. Všem dobrým lidem a pejskům zdara, hodně zdraví. Ještě jednou zdravím Jirka Pardubice. Víte, ono se říká jedna věc. Není hodných a zlých, slušných a neslušných psů, jsou jenom dobří a špatní páni. Protože pes se dá vycvičit a vychovat, každý pes se dá vycvičit a vychovat tak, aby neškodil. Ale jestliže si pořídí psa člověk, který na něj kašle anebo ho nezvládá, no tak ten pes je potom přítěží. Já to vidím tady od nás, naproti je starý pán, on je hodný, má nádherného ovčáka naprosto nevychovaného. Ten ovčák přímo proti našim oknům ložnice začne ve 2 hodiny v noci štěkat a štěká do 4 do rána. Jo? Takže teďka už jsem ho naučil, že když otevřu okno, tak on uteče. Jo? Ale moji psi to nedělali, protože když mě zbudili a štěkali pro nic za nic, třeba na kočky, tak dostali tak vynadáno, že si to, že zkrátka jsem je to odnaučil. Ty štěkali opravdu minimálně a štěkali jenom, ty ovčáci neštěkali, ty když se tam něco dělo, tak konali, jako mi tam lezli zloději, tak ten německý ovčák ho popad, pokousal ho a zadržel ho tak, jak byl vysyčen. No a Betinka, jak jsem to včera četl, tak ta štěkala opravdu jenom, když se něco dělo, opravdu něco, co bylo nebezpečného. A jinak, když jenom šli lidi okolo, tak neštěkala, byla taky tak naučená. Každý pes se dá vycvičit. A jestliže ten člověk na to nestačí a nevycvičí toho psa, tak je to potom chyba toho člověka. Bohužel. Tak, máme tady další telefona. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vás u telefonu Mirek Suchopár z Filiberku. Zdravím. A já vás zdravím. A já bych se vás rád zeptal na jednu věc. Vy jste v úvodu hovořil o tom, že ten vir byl jaksi upraven lidskou rukou. Máte nějakou informaci o tom nebo poznatek, která, řekněme, organizace nebo vědecký ústav by se na to mohl podílet? Můžu vám to říct, byla to laboratoř Týlia v Pcherech a zkoumala to paní dvojnásobná doktorka a profesorka na Harvardu, jmenuje se Soňa Peková a má tam o tom video na YouTube. A tam jasně říkala, já ji citoval, že ten koronavirus, jak jsem to říkal, je sice přírodní, ale ty cihličky, to znamená ta stavba, takže
se tam objevuje taková, jaká by přírodně se neudělala, až zkrátka ona řekla, je tam zásah lidských rukou. Najdete to na YouTube. Právě, a to je právě to, protože jestli to teda, jestli ta roka byla ze Spojených států nebo odkud, to by bylo, jako jestli máte takovou nějakou informaci. Došla mi, ze Švýcarska mi došla informace, ofocený patentový list, který si zaplatil Bill Gates, a po patent na koronavirus požádala anglická firma, aby to nebylo americká, anglická firma, a bylo to staré už, já nevím, asi 10-12 let. To je jedna věc, takže tohleto to mi poslala ze Švýcarska paní posluchačka. A další, tady i v mainstreamu se objevily informace o vyjádření čínského ministerstva zdravotnictví, že tam, co byli ty armádní sportovci, protože v říjnu loňského roku se konaly světové armádní sportovní hry ve Wuhanu, kde byli Američani, a našli tam v tom baráku nějaké kontejnery, ale ne ty ohromné, to byly nějaké krabičky, kde byl nějaký biologický materiál, a čínská strana řekla jasně, že to tam bylo takhle poslané. Navíc se objevily informace o tom, že v Itálii zemřel tehdy na zápal plic už v říjnu loňského roku nějaký člověk, že byl exhumován, a zjistilo se, že protože neviděli koronavirus, takže to brali jako klasický zápal plic, tak ten člověk zemřel už v říjnu loňského roku, ještě dřív, než to vypuklo v Číně, v Itálii. A další někde i ve Spojených státech. A teď mi vysvětlete jednu věc. Dočetl jsem se, že americká letadlová loď, teďka nevím, jak se jmenuje, myslím, jestli to byl Roosevelt, nebo nevím, jak se jmenuje, která má 5000 námořníků, tak byla odvelená do přístavu, kde všech 5000 námořníků projde testem na koronavir. A přitom ta loď nikdy nepřistála v žádném přístavu země, která byla nakažená nebo zasažená koronavirem. Tak mi vysvětli, jak se ten koronavirus na tu letadlovou loď dostal. No, je to záhada, to máte pravdu, to určitě jo. Víte co, je to strašně složitý téma, je to strašně zvláštní doba. Já teda jsem v tom Feldbergu momentálně, mi to tady připomíná měsíční krajinu, protože tady nikdo není. A my jsme teda ve výšce 1300 metrů a okolo nás jsou tak asi ještě dva nebo tři penziony, a to je tak asi to jediné, co tady je. Jinak je to tady opravdu vylidněný moc. A já mám tu výhodu, že za ty roky, co jsem v zahraničí, tak jsem si zvyk na samotu, takže to zatím beru úplně v pohodě. Ale pravda je ta, že to, co jsem třeba, mám nějaký postřeh od majitelů hotelu, který byli ve Freiburgu, a tam v tom počátku bylo hodně divoký, ale když to vezmu ještě trochu jinak, jestli můžu, tak ta naštvanost lidí je tady opravdu obrovská. A to nejenom z důvodu toho koronaviru, a když jsem se ptal šéfa, jako co s tím udělá Merklová, jestli jim taky nějak pomůže jako stát. No, pane Kapale, to si ani netroufám citovat do telefonu tu jeho odpověď. To bych byl moc prostej, a to by šlo asi tak až po 22 hodině, ale jo, to nemůžu, protože a je to o to zajímavější, že kdybych třeba před rokem ještě něco řekl proti Merklový, tak by mě ukřižovali. A teď? No, říkám, to si netroufám odcitovat, opravdu ne, to je. A začínáme to tady připomínat takovou jakoby sopku, to Německo. Nahoře je klid a dole to bubla. To bubla, a ještě tomu Hamáčkovi, proboha jen to ne, protože ten by si mohl s Uršulou podat ruce, a no, radši ne, ať tam radši vůbec neleze. Ale už je to jisté, už je to dohlednuté, už byl pan Primula odstaven, dali ho dělat nějakou tu chytrou karanténu za pomoci vojska, odstavili ho. No a do včera krizového štábu byl postavený právě Hamáček, takže já z toho mám taky velké obavy. No, tak, no já taky, to budu upřímný taky obrovský obavy, protože
máte pravdu absolutní v tom, ten kam vleze, tam jenom škodí. Ano, to je pravda. Ano, přesně to... tak. Nebudu zdržovat další posluchače, pane Kapale. Já před vámi smekám, skutečně smekám a smekám a smekám. Přeju vám příjemný a podobný večer. Totež všem posluchačům rádia. Naschledanou. Naschledanou, děkujeme, naschledanou. Tak a vážení přátelé, my si dáme teď čtvrt hodinku přestávky, protože týl jak hodinu se nemluvit nedá, protože škrábe v krku. Pustíme si pár písniček a ve čtvrt na devět jsem tady zase, budeme reagovat na vaše dotazy a budete mi moci volat, ale to až ve čtvrt na devět. Teď si dáme pár písniček. Je po přestávce a já tuhle nádhernou písničku Karla Gotta zahraju na konec dnešního vysílání, protože je to opravdu nádherná písnička. Teď jsem se dočetl, vážení přátelé, než se dostanu k vašim SMS-kám, že Světová zdravotnická organizace WHO vydala usnesení, že nošení rousek je zbytečné, že nic vůči koronaviru nepřináší. Já se domnívám, že to není pravda, protože naši vědci tvrdí, že roušky neochrání, moje rouška neochrání mě před nakažením, ale nakažením ochrání druhého. Takže jeho, toho druhého rouška ochrání mě. V rozporu s tímto prohlášením WHO v podstatě dnes reagovalo Německo a Rakousko, které Rakousko zavádí povinné nošení roušek při nákupe, kde se srocují lidi, a to též zvažuje i Německo, kde to není povinné. Takže já se domnívám, že lobbystické skupiny lékárenského průmyslu, tak že to říkají schválně, aby lidé byli nakažení, aby potom skupovali si drahé léky. Mám informace o tom, že už se přejí něco vyrábí nebo začíná vyrábět a tak dále. Já se domnívám, že pořád je lepší mít nedostatečnou ochranu než nic. Takže souhlasím s tím, že se musí nosit roušky, i když mě to vadí, špatně se mi v tom dejchá. A na druhou stranu se domnívám, že ministr zdravotnictví Adam Vojtěch řekl ohromnou kravinu, když tvrdil, že se musí nosit roušky i v autech, kde jezdí jenom rodina a nikdo cizí. Tak to je přeci nesmysl. V domácnostech si ta rodina roušky nenosí a když si sedne do auta, nebo sám člověk, tak proč by měl tu roušku mít? To je nesmysl. Tak a jdeme na ty SMSky, je jich tady hodně. Chtěla bych paní Irence říci, že to pojala asi nesprávně. Podle hlasu se jednalo o starou paní v těžké depresi, která by už raději chtěla eutanázii, než žít v napětí a strachu. Paní Ivetka to asi tak pochopila, protože jí odpověděla velmi laskavě a moudře. Vůbec si musím paní Richtaříkové čím dát tím víc vážit, je to taková laskavé dynamo na optimismus. Buďte zdraví, píše Denisa. Já jsem to neslyšel, ale tak, jak mi to bylo prezentováno, tak chtít uzákonit eutanázii, já osobně k tomu nemám vyhraněný postoj. Naprosto chápu lidi, kteří jsou nevylečitelně nemocní, vědí, že zemřou a trpí neskutečnými bolestmi a ten odchod je dlouhý a hrozně bolestivý. A takovýto lidé by radši určitě přivítali tu eutanázii, než aby se protrpěli třeba za půl roku nebo dva měsíce, to je jedno, strašlivými bolestmi k smrti. Na druhou stranu je to šíleně zneužitelné, protože už jsou teď známy případy, kdy já myslím, že to je povolený ve Švýcarsku, teď si nejsem jistý, kdy se to zneužilo vzhledem k tomu, že ti staří lidé, kteří by mohli ještě v podstatě v klidu žít několik let, takže byli přemlouváni na eutanázii hlavně proto, aby mohli ti příbuzní dědit. Takže takováto zásadní věc je velmi, ale opravdu velmi
obtížně zvažovaná nebo zvažovatelná a nevím, jak bych se k tomu měl vyjádřit. Pokud ta paní stará sama mluvila o sobě, tak je to její názor. Znova opakuju, já jsem to neslyšel. Ale pokud říkala, že by staří lidé měli dostávat eutanázii, jak to říkala paní Jirenka, tak to považuji za nacismus. Protože by to mělo být rozhodování jednoho každého člověka. A šmahem odsuzovat staré lidi k smrti je nesmysl. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Opět ještě Jirka z Varu volá. K té eutanázii zásadně nesouhlasím. Víte, moje žena umírala 3 roky na rakovinu. Vyústilo to nakonec v rakovinu plic, nemohla dýchat. U takového člověka je úplně normální, že má bolesti a že by chtěl zemřít, ale ona bolesti neměla. Opravdu ta doktorská péče dneska je na takový úrovni, že ti pacienti netrpí bolestma, akorát jsou upoutaní, dejme tomu na lůžko, je s nima práce a prostě normálně odejdou, jo. Takže spíš ta psychika tam hraje roli, než, jo, takže to je tak k téhleté záležitosti. Děkuji a budu poslouchat. Hezkej podvečer. Díky, naschledanou. Já se můžu k tomu taky vyjádřit z vlastní zkušenosti osobní. Moje maminka umírala 2 roky na lůžku. A do té doby, než přišly ty poslední 2 roky, tak byla aktivní, byla už nemocná a tak už byla dost stará, bylo jí 83 let a měla zájem o život. Ale jakmile přišly bolesti, tak ona mi říkala, že už se denně modlí k Pánu Bohu, aby si ji vzal, protože ty poslední 2 roky života už nebyl život. Takže proto já říkám, že k tomu nemám vyhraněný názor. Ale znova opakuji, pokud se uzákoní eutanázie, tak se opravdu nemůže vyloučit vražda starých lidí. A to bych nerad. Tak vemu další SMSku. Zdravím, pane Kapole, co říkáte na to, že Jourová teď chce dát 5,1 milionů eur médiím, která budou propagovat Evropskou unii? Děkuji za odpověď a moc ráda poslouchal Svobodné rádio Hana z Jižních Čech. Víte, paní Jourová, opakují, je zvolená, teda ne, zvolená není, ona je delegovaná do Evropské komise za hnutí Andreje Babiše ANO. Tak ta se vyznačuje jednou věcí. Je zásadně proti českým lidem, českému státu a českému národu. Když se jí ptali v prvním jejím období jako evropské komisařky, proč hlasovala proti České republice, nějaký novinář se jí ptal, tak odpověděla, já tady nejsem za Českou republiku, nýbrž za Evropskou unii. A Evropské unii to moje hlasování pomohlo, i když to poškodilo Českou republiku, dodávám já. Paní Jourová je jeden z největších vlastizrádců, kterého tato země vůbec zrodila. To je moje odpověď k tomu, co se ptala paní Hana. A těch 5,1 milionů eur, tak to v podstatě je pro takové ty neziskovky a pro všechno, co by mělo potlačit hlas pravdy, jako je třeba Svobodné rádio, anebo jsou naše Nová republika, pardon, První zprávy a podobně. Pro ty to je určené. Je to pro boj proti pravdě. A my jsme potomci Jana Husa a tak my za tu pravdu i přes paní Jourovou musíme bojovat. Tak, jdeme dál. Dobrý den. Mohl byste prosím přečíst číslo té patentové přihlášky, kterou jste zmínil? Tohle přece není problém ověřit. Díky, Vicky. Vicky, není to problém. Je to problém ověřit pravděpodobně, ale je to problém najít. Protože v těch tisících a tisících mailech, které mi chodí,
tak já vám jenom řeknu, kolik mi jich přišlo dneska. Tak dneska mi jich přišlo 273 mailů. Tento mail mi přišel asi před měsícem. To znamená, že bych to hledal z nějakých 2300 mailech, které bych musel otevírat a přečíst, abych to našel. Protože já si nepamatuju ani adresu, ze které mi to přišlo. Takže pokud bych na to náhodou narazil, tak vám to číslo tého patentu pošlu. Ale takhle je to v podstatě práce strašlivá, to dohledávat. Další, dobrý večer, pane Kapal. Chtěl jsem se zeptat na strac dobré, asi nebude, co? Jinak hodně zdraví přeji, Milan ze Sankt Petersburgu. Pane Milane, díky za vaši SMSku do Sankt Petersburgu. Já jsem na to zapomněl. Ano, vzhledem k tomu, že je předpoklad, že bude ten zákaz vycházení, už je teď prodloužen do polovičky dubna s tím, že pan Primula, než ho vyhodili, aby tam přišel Hamáček, tak prohlásil, že není vyloučeno, že bude až do konce školního roku. Takže tímto oznámením, je mi to teda velice líto, ale tímto oznámením pana Primuly, a dá se očekávat, že to tak bude, tak musíme ten květnový sraz Svobodného rádia zrušit. Nedá se nic dělat, je zrušená liga, je zrušené všechno možné, tak si musíme hold počkat, až se z toho trošičku vybabráme. Ono by to také bylo, si myslím, docela málo navštívené, protože přece jenom ty lidé by, naši posluchači, naše rodina, by měli strach jít někam, kde bude 200-300 lidí, protože není vyloučeno, že by někdo z nich mohl být nakažen. Takže i z tohoto důvodu ten sraz Svobodného rádia, který byl plánovaný na 9. května, tak ho rušíme. Nedá se nic dělat. A navíc, pane Milane, je pravděpodobné, že se neotevřou do 1. června hranice, to znamená, že nikdo nesmí z České republiky, ani nikdo nesmí do České republiky, a to platí i pro Ruskou federaci, takže to domlouvané setkání v Sankt Petersburgu padá. Pravděpodobně padá. Tak, vezmeme telefonát další, jestli se mi to podaří. Stište si rádio, prosím, dobrý den, dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, já bych chtěl tomu předchozímu pánovi, co schání to číslo, já bych mu poskytnul ho, ale jestli by mi mohl napsat na můj mail i jako Ivan, tečka b jako Božena, i tečka Ivan, e jako Eva, l jako Luděk, @centrum.cz, a já mu to pošlu. Jo, i s videem, i s krátkým videem. Kde to je přímo uvidí na vlastní oči. Ten mail, jo? Jo. Výborně. Tak jo. Dobře. Jo, pořádku. Tak jo, naschledanou, držím.
Zdravím vás, pane Kapele, tady o to mám Zlínský, jenom technická, nejste slyšet. Je tam lupání, přepínání a takové, volající je slyšet, ale vy nejste slyšet. Už jsem slyšet. Tak je to v pohodě. Dobré, tak se mějte. Jo, jo, díky. Tak, jdeme tedy na další SMS-ku. Do třetice psi nijak nerozděluji, to o dobrých bylo na ty lidi, takže s vámi plně souhlasím. A co říkáte na to, že koronavirus napadá ženy a muže a z těch zbývajících asi 65 pohlaví si nevšímá? No a Hamáček mě taky děsí jako eurohujer. Primula to měl jistě těžké, ale moudrá opatření přece nějak prosadil. Pod Hamáčkem se obávám předčasného rozvolnění opatření pod tlakem EU, co by epidemii mohlo vymknout kontrole, píše Jirka Spardubic. Přesně tak. Přesně toho se, Jirko Spardubic, obávám. Hamáček je prodloužená ruka Merklový. Vždyť je to Aspen Institut, místo předseda dokonce Aspen Institutu, mám takový dojem. A on se tam chtěl vecpat do toho čela, toho krizového štábu, jenom proto, aby přesně poslouchal rozkazy z Berlína a z Brusele. Z toho já mám velké a velké obavy. Uvidíme, jak se to vyvine. Ale jestli pan Hamáček rozvolní ty opatření, tak to bude naprosto jasné, proč to tak usiloval, aby poslouchal paní Merklovou a další lidi. Tak dobrý večer, stížte si prosím rádio, já se tam slyším. Ano, je to úplně na nule, takže doufám už teď ne. Teď už ne, ano. Dobře, dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer. Prosím pěkně, když jste tak mluvili o těch zvířátkách, které já tolik miluji, tak bych chtěla přečíst krátké poselství lidem od zvířat. Člověče, my zvířata jsme byli odedávna pány na této planetě. Tebe jsme přijala do své smyčky, aby spoznal skutečné přátelství a měl se s kým potěšit. Hlídáme tvá obědy, když ty spíš, jsme ti po boku, když jsi sám. Místo, abys nás zahrnoval svou přízní za naši bezmeznou lásku a oddanost, odvděčuješ se nám bolestí, trápením a krutostí. Za zvěrstva páchána na nás bezbraných by se směl stydět. Nezapomeň, že jsme živí tvorové a máme též tělo i duši. Pokud nejsi schopen lásky, nech nás alespoň žít. Když by si to vzali k srdci ti, kteří tak strašně touží po těch zvířatech a ubližují. Ano. Přeji hezký večer, mějte se pěkně, nashledanou. Nashledanou. Ano, ono se říká, že se špatní lidé chovají jako zvěř. Ale většina zvířat, jsou výjimky, prosím, pěkně, ale většina zvířat se chovají přirozeně, tak, jak jim to příroda nařídila. Je tam nějaký potravinový řetězec, to je logické, my jsme taky na vrcholu potravinového řetězce, ale lidé, a víme to z historie a víme to i ze současnosti, se mnohdy, a ne řeknu mnohdy, ale většinou chovají mnohem hůře než zvířata. Zvířata jsou spravedlivá, lidé ne. Nicméně, druhá věc, nikdy neřadím zvířata nad člověka. Vždycky, aspoň v mém žebříčku hodnot, je na prvním místě vždycky člověk a teprve potom zvíře. Ale to neznamená, že se k těm zvířatům budu chovat špatně. Tak, vezmeme další SMS-ku. Tady píše... Takže tady píše Soňa k té ženštině, co volala, že o té eutanázii. Tak Martin s tou ženou mluvil ještě po vysílání, protože ho to taky rozčílilo. A podle hlasů ji typoval na 40 let a je to propagátorka eutanázie. Takže pokud je to opravdu propagátorka eutanázie, tak v dnešní době ten názor, který zazněl do éteru, tak je o další otevření Overtonova okna. Poprvé, když to zazní, tak se o tom začne debatovat. To je to Overtonovo okno. Já proti tomu budu vystupovat se vší rozhodností, jak říkal, donutil
v tom tankovém praporu. Protože, nebo ne, v černých varonech. Protože, abychom my tady přijímali nějaký zákon, že by se v domovech důchodců ty nemocní lidé radši zabíjeli, no tak to je proti lidskosti. A proti tomu já budu vždycky. A jestli je to propagátorka eutanázie, tak by se měla stydět. Tak. Hezký večer, pane kapele. Mohl byste, prosím, ještě jednou vysvětlit rozdíl mezi tou mortalitou a smrtností? Děkuji mnohokrát, Petr z Rousínova. Tak. Smrtnost je procento úmrtí na jeden daný zdravotní problém, na jednu nemoc. To je smrtnost. A je to většinou lokálně počítané. Úmrtnost je brané v celkové pořadí nebo celkový počet lidí, kteří na tu nemoc zemřou. Jestliže od začátku letošního roku v České republice zemřelo na chřipku 52 lidí, tak ti lidé zemřeli v rozmezí 3 měsíců. 3 měsíců. To je úmrtnost, protože to je rozložené v čase. Smrtnost je, když by ti lidé umírali na tu nemoc v určitém místě a určitém čase. To znamená, že ta smrtnost na té pro Českou republiku tak se počítá z počtu onemocněných. Úmrtnost je celkové číslo, ale smrtnost je na tu jednu nemoc. Takže smrtnost u chřipky v České republice je asi 1,7% z těch lidí, kteří byli nemocní. To je smrtnost. Smrtnost na koronavir v České republice je nižší. Jo, nebo já to teď nemám spočítané přesně, nečetl jsem to, ale myslím si, že je o něco nižší, protože máme teď, myslím, 17 nebo 19 mrtvých na 3 000, takže tam by ta smrtnost byla daleko větší. Jenomže já se domnívám přesně v intencích toho, co řekl pan Primula, že ten koronavirus byl jenom příčinou úmrtí dřívějšího, takže se nedá říct, že by byl zásadní. Ale smrtnost třeba v Itálii tam vyšla v Lombardii na 40%, protože v té chvíli ta jedna nemoc zahubila tolik lidí. Takže úmrtnost je rozložená v čase na tu nemoc a smrtnost je pouze na tu nemoc a zase jenom v nějakém čase. Je to, také to řeknu jinak. Jestli pak někdo z nás, a kdybychom si měli vysvětlit, jak je nebezpečný koronavir, tak jestli pak někdo z nás ve svém životě zaznamenal, že by na chřipku umřelo najednou tolik lidí, že by nestačily márnice v jednom jediném městě na světě, větším, že by nestačily márnice, že by nestačily by krematoria spalovat. To se nikdy nestalo. A podívejte se, jak ve Španělsku, tak v Itálii, ale ono i ve Wuhanu, to umíralo takovou rychlostí a to v takovém množství, že to zkrátka nestačí. Na tu chřipku se to nikdy nestalo. Třeba smrtnost v Itálii, v Lombardii, podle toho, co jsem četl, tak je 40%. Ze všech lidí, kteří se v Lombardii nakazili, 40% lidí umřelo. V tom Wuhanu jsem dneska dostal nějaké informace, nebo četl jsem informace, že to Číňani nepřiznali všechno, že tam bylo daleko víc těch úmrtí. Můžeme tomu věřit, nemusíme tomu věřit, nevím, nikdo z nás to nemá oficiálně. Ale na tu chřipku to neumírá zdaleka tolik lidí jako na ten koronavirus. Tak jdeme dál. Ještě k tomu by nám vysvětlil lépe Pepa Žižka, lékař, který má taky názor takový, že na chřipku je ta smrtnost mnohem menší než na
ten koronavir. To jsou tyhle ty názvy, to jsou názvy, které, řekl bych, jsou takové statistické, jo, které nic neříkají. Pro mě je důležitější to, co jsem říkal. Na chřipku se nikdy nestalo od doby před 100 lety na španělskou chřipku a předtím na morové rány v 15. 16. století, kdyby se nestačili spalovat neboštíci. Nikdy se to nestalo při chřipkové epidemii, říkám s výjimkou před 100 lety, ale tady ve Španělsku a v Itálii už jedou ty krematoria 24 hodin denně a přesto se ta mrtvá těla musí odvážet do jiných měst, aby se to vůbec stačilo spálit. O to je ten koronavirus nebezpečnější. Tak. Tady další. Vážený pane Vladimíre, mám otázku. Až zmizí koronavir, co bude dál? Myslím hlavně ke vztahu k Evropské unii. Kam vůbec zmizela? Nějak o ní není slyšet. Žádné nazižování, vyhrožování ohledně přijímání uprchlíků a tak dále. Co se děje, Marie? Paní Marie, ale ono se děje to, že skoro téměř celá Evropa, národní státy mají zavřené hranice. To znamená, že de facto přestala existovat největší výhoda Evropské unie a to je schengenský prostor. To znamená, že bez jakýchkoliv hraničních kontrol si člověk mohl jezdit po Evropě. To přestalo. Nikde nesmí do evropských zemí přijet nikdo a nesmí nikdo ven. Evropská komise vydala jednu výjimku pro členské státy Evropské unie a tou je přijímání migrantů. Takže když letěl člověk od někud z Tramtárie do České republiky a musel letět přes Německo, tak musel mít zajištěn do 24 hodin odvoz, to znamená autobus, letadlo, do České republiky, jinak ho tam nepustili. Ale migranty tam pouští. Totéž platí v Itálii, ale italské přístavy jsou otevřené a migranty tam přijímají. Takže to je, paní Marie, o tom, že evropští občané, obyvatelé Evropy, nesmějí cestovat mezi státy s výjimkou migrantů, protože ty mohou všechno a také přijímají. Zrovna nedávno jsem četl, že do italských přístavů přijeli nějaké lodě a přivezli tam asi 170 uprchlíků, tedy migrantů. Kdyby tam chtěla přistát výletní loď, tak ji tam nepovolí přistát kvůli tomu, že se bojí koronaviru. U migrantů se koronaviru Evropská unie nebojí. A co bude po koronaviru? Právě proto, že Evropská unie naprosto selhala, ale totálně naprosto selhala. A navíc se jde jenom o to, aby se nepoškodila ekonomika, aby mohla dostávat víc a víc peněz. Tak já jsem, takhle to řeknu, chci věřit, že ty národní státy si uvědomí, že Evropská unie jim v ničem nepomohla a jenom škodila. A že se bude právě díky tomu koronaviru dívat více a více států, těch národních států jednotlivých, kriticky na působení Evropské unie jako celku. Což by mohlo vést k jejich rozpadu. Četl jsem nedávno přípis nějakého politologa, teďka nevím, jestli to byl Ital nebo Francouz, nevím, nebyl od nás, byl to cizinec, který řekl, že de facto tím, že se zrušil Schengen, takže je mrtev schengenský prostor, který jen tak otevřen nebude, a což by mohl být hřebíček do rakve celé Evropské unie. Já bych si to moc přál, ale obávám se, že až bude po koronaviru, takže ty šrouby začnou tuplem utahovat a budou trestat ty státy, které si dovolili pro své vlastní obyvatele dělat tato opatření. Uvidíme, jak to bude vypadat, ale každopádně Evropská unie totálně, ale naprosto totálně selhala. Neudělala vůbec nic. Tady mi ještě píše Alena,
že stačí do vyhledávače na netu napsat patenty.google.com a zadat koronavirus. Takže ne patenty, teď je opravovala to. Je to anglicky, to znamená patents.google.com. Koronavirus. S C, ne s K, ale s C. Coronavirus. A tam vám to vyjede prý. Paní Aleno, děkuju. Tak další SMS-ka. Zdravím, jak je možné, že ještě existují v Čechách někteří výrobci zdravotních ochranných pomůcek a přitom je stát ještě neoslovil. Proč porád posíláme peníze do Číny, když jich velká část může zůstat? Tady mi píše někdo bez podpisu, ale já se tomu taky divím. Já jsem nedávno četl, že nějaká firma nabízela, že je schopna vyrobit kvalitní ty roušky a ty ochranné prostředky, kvalitní za daleko míň, než za co to kupujeme od Číny. A pak jsem četl takový elaborát od jednoho ekonoma, který nám říkal, že v podstatě ty roušky jsou předražené od těch Číňanů. A další věc tam byla napsaná. Víte, co je největší paradox? V lednu a v únoru vyvážela Čínská republika z České republiky větší množství ochranných roušek a dalších zdravotnických zařízení, která se používají při epidemiích nebo pandemiích. Cena, za kterou to Česká republika Číně prodala, byla mnohem nižší. Za jednu roušku se jedná o nějaký, já nevím, 7 centů nebo kolik, takže byla mnohem nižší, než za kolik nám teď Číňani prodávají ty roušky od nich. A je dokonce, tam bylo napsáno, a to bylo poznamenáno, že to je možné jenom spekulativní, ale je docela možné, že ty roušky, ty tisíce, ta statisíce roušek, které jsme my prodali, a teď ti řeknu asi za 5 centů, takže ty samé roušky vyrobené v České republice nám teďka ty Číňani prodávají za 7 centů. Takže já naprosto nechápu. Já jsem se domníval, že Čína nám posílá ty roušky zadarmo. No ne, oni jsou to kšeftmani, ne zadarmo. Ale naprosto nechápu, proč nebyly osloveny české firmy, které by to mohly tady šít. A dokonce to šlo tak daleko, že jsem se dočetl, že jedna firma začala šít ty roušky a chtěla je distribuovat českému státu, ale protože neměla patřičná povolení a licence, tak jí to stát zakázal. A radši to kupujeme od Číňanů. Tak, co na to říct? Je to neskutečný bordel. Jinak se to říct nedá. Protože je to úplně směšné, když vám přijde do čtyřčlenné nebo pětičlenné rodiny, vám přivezou, a to jim zase musím být vděčným obecní úřadu, vám přivezou jednu roušku. Když víme, to je ta opakovatelná, která se dá vyvařit, vyžehlit a tak dále, když víme, že ta rouška je nepřenosná, že když to nosí jeden, tak už to nesmí nosit druhý. Jednu roušku do třeba pětičlenné rodiny. Takže když se jde nakoupit a dělá se velký nákup třeba na 14 dní, tak ta žena to neunese, tak ten manžel, když jde pomoct, tak si musí tu roušku sehnat někde jinde. A znovu opakuju. Za minulého režimu jsme měli tak ohromné zásoby civilní obrany, kde každý člověk měl k dispozici nejenom ochranný oděv, ale i plynové masky, které by byly na ten koronavirus maximálně obrané. To znamená, že ne, že by chránili toho druhého a ne mě, ale chránili by i mě ty masky. Samozřejmě, tyto sklady jsou vyplundrované, rozkradené, rozprodané, vykšeftované a z těch krytů, které jsme tady měli vybudovaný, tak jsou různé, já nevím, abych to, obchody, půjčovny, dokonce i bordely někde. Jo? Takže tohleto
prosím pěkně, je vina všech vlád od 89. roku. Všech. A tím ministrem obrany, který nařídil zrušení skladu civilní ochrany, nebo tehdy to byla obrana, teď se tomu říká civilní ochrana, tak byla Vlasta Parkanová, naše radarová pěnice. Tak, ale tady, co píše žadatel, taky nechápu, proč se nevyužívají české firmy. Dokonce jsem četl, že nějaká česká firma, že dělala něco jiného, ale že by během krátké doby mohla vyrábět a zaměstnávat spoustu lidí a vyrábět roušky. Nesmí. Tak další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, já zase znovu volám. Irena, prosím vás, já vám chci říct, že byl zvolený Hamáček s prodlouženou rukou pana Babiše. A teď bude mrtvých lidí. To počkejte, to teď bude mrtvých lidí, aby bylo prostě pro imámy všechno splněno. Tak tohle to, a už si zase dávají volební hlasy, že vyhrávají jenom oni, tihle ti lidé, co nám připravili katasem. To bude teď katastrofa, když je tam Hamáček, ten imám. To bude hrůza, já se úplně děsím. To bude počet lidí už přibývat mrtvých, to se nebude léčit, ale to bude podle té ženské, jak to řekla. Já se toho hrozím. A viděl jste ty výsledky? Jaké jsou volební? Ne, neviděl. Zase jsou a dávají úplně dozadu. Tam se dávají právě lidé, by měli poznat, že se jenom vyhrávají ti naši hrobaři. Ti ale si to tam dávají počkejte, pro sebe. Počkejte, paní... Musíte, Irena, paní Irenko, vy jste to četla na mainstreamu, tak no, tomu nevěřte. Já tomu nevěřím, vím, že tomu nevěřím, ale říkám právě proto, aby ti lidé nevěřili tady to tomuhle, oni si dávají hlasy pro sebe, aby se skovali. Oni to ruší, mi, že jo? Někdo volá jiný už asi, víte? Tak já končím a hrobař se nám tam ozval, Hamáček. Imám ten in Aspen institutu s Babišem. To je jedna ruka prodloužena. To je všecko, ano? Ano, naschle. Tak, já bych jenom řekl, že to uvidíme, protože jestliže se začnou teďka pod Hamáčkem rozvolňovat ta opatření, které udělal Primula, no tak to je jasné. Jestli se to bude zpřísňovat, anebo to bude prodlužovat a vydržovat, tak to všechno uvidíme. Já znova opakuju, mám z pana Hamáčka Aspen Institut, ČSSD, taky ohromnou hrůzu. Tak tady, jo, to psala paní Irena, to potom volala, takže mimo dalším. Pane kapele, Hamáčka jsem nikdy nemusel, ale abychom nebyli nespravedliví. On je zastáncem stejně jako Primula těch tvrdých opatření wuhanského typu. Naopak to změkčuje a uhňahňává Babiš, který lavíruje a chce se obchodnicky zavděčit všem a drží blba Vojtěcha. V současné chvíli od Hamáčka velice dobrá práce. Otázka je, jestli to nebude lákavé to po skončení toho zneužít. Jinak EU je mrtvá a asi i jemu dochází, co je to za materiál. Buďme spravedlivý, teď maká, pak nevím, dejme mu šanci se probrat. Zdravím, Petr z Dětkase. No, já jsem to taky četl, že Hamáček teď je člověk na svém místě. A co se týče toho ministra zdravotnictví Vojtěcha, tak ten okamžitě, jak bude ten koronavirus poražen, tak ten o to své křeslo přijde, protože se ukázal jako naprostej nýmat, naprosto slabý ministr. A myslím si, že na jeho místo nastoupí právě profesor Primula. A co se týče Hamáčka, kéž byste, pane Petře, měl pravdu, já se totiž obávám, že on si jenom připravuje pozici a bylo to už vidět s tou dobrovolnou sledovaností, takzvanou chytrou karanténou, kdy si lidi nechávají šmírovat karty, šmírovat telefony, ono se to stejně děje. Jo, ale tady ještě dobrovolně, protože jakmile koronavirus skončí, tak jsem si jistý, že tohleto Hamáček vůbec nikdy neodvolá. A bude hůř. Já tomu člověku zkrátka nevěřím. I když musím uznat, že teď je mnohem lepší, nežli je Vojtěch. To je opravdu člověk, který není na svém místě. Tak další.
Díky, dobrý večer. Ohledně Evropské unie, dnes jsem četla rozhovor s miliardářem podnikajícím v Evropské unii. Absolutně nepřipouštěl likvidaci Evropské unie. Domnívám se, že tak nejen zevně, ale i zevnitř budou zainteresovaní lobbysté a tak dále. Že se budou utahovat kohoutky. Díky, Marie. Tak miliardáři, který podnikají díky dotacím Evropské unie, jako je Andrej Babiš, no tak samozřejmě ty budou dělat všechno pro to, aby Evropská unie zůstala a aby jim nevyschl penězotok. Otázka druhá bude, co na to budou říkat lidi a co na to budou říkat ti správní politici, kteří mají na mysli dobro svého vlastního státu. A bude to především záležet na nás, na všech, jak se budeme rozhodovat při volbách. To je bez jakékoliv diskuze. Bohužel jsem přesvědčen o tom, že Babiš zase drtivě vyhraje a jakmile vyhraje Babiš drtivě, tak už nebudeme mít šanci se z té Evropské unie dostat. Ten tam bude, ten se jí bude držet, co živ bude. Takže vážení přátelé, to byl dnešní pořad nad dopisy posluchačů. Já se ještě podívám. Tyjo, tady píše o tom, o těch rouškách, to už jsme tady říkali. A tady další, že církev svatá korona patronka před epidemiemi. Nevím, svatá korona současné šíři, to je článek, tak to. Takže, vážení přátelé, to bylo pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím a posílám vám všem písničku od Karla Gotta, Když jsem já byl tenkrát kluk, protože jsem to slíbil za prvé a za druhý, protože to je opravdu nádherná píseň, kterou ocení především ti starší. Takže ze studia Beta se s vámi loučím a přeji vám příjemný další poslech a jinak dobrou noc.